Dámy a pánové, dneska tady máme push ze hry Brawl Stars na 130 000. Pohodlně se posaďte, já budu rád za Grifa a užijte si toto video. Čtvrté místo tak je jenom 4 pohárky, což znamená, že když se mi povedou 3 hry, tak budu mít 130 000. A tady jsou najeťáci. Tady budu muset být hodně opatrný, budu tady hlavně se zkoušet na více rychlé úty, ať mě nemůže jen tak skočit Edgar. Nevypadá to vůbec dobře. Snažím se první hru hnedka nepokazit. Tady to puše zlatý search, ale mám docela dobrou pozici. Gale. Zkusíme tady zahnat toho Edgara a Edgar je dead. Ještě není. Dobrý, zabil jsem ho. Teďka tady pokusím zahnat toho Gala, si vyberu Pavriky. A ten shade, jestli to říkám dobře, tak se stáhl. A Gale utíká se, takhle se pokusím zahnat, ale což je samozřejmě blbé, přesně tak, protože si může nabít ulti a pak mě rushnout. Shade. A má málo, pojď to někdo dorazit. Krása, zabil jsem ho a tady přijde kill. Autoaimím. Autoaim se vyplatil a teďka krása třetí místo, krásně jsem to poklikal. Tady je ten search a ještě Rico. A má málo hapek. No to zkusím stáhnout. A vyhealovat se. To má být krásné první místo. Tohle je blbý, já nevím, kde je ten search. Zatím mě nerašuje, se divím. Search na scénu. A já myslím, že se zdal. Třetí místo je dobrý. Mohl jsem skončit úplně v první. Edgarové shade, co tady docela hraje, no teď jsem se překlik, no super. Tohle bych chtěl si co nejrychle nabít ulti, asi bude, že tady někdo to. A tady je ten 109 Prestige Oli. Vypadá, že si týmovat, já samozřejmě týmovat nebudu. Netýmujou, dobrý. Autoaim, strašně autoaim, ale dobrý. Zkusím udělat takovýhle play, nevím, jestli mi to úplně k ničemu bylo, nebylo mi to absolutně k ničemu. Má ulti, což není dobrý. Když udělám nějaký dobrý play, tak mě v chvíli může zajmout, ale mám ulti, takže mám hodně damage. Doufám, že tam netýmujou, ale 6 lidí. Mám málo životů, pojď toho někdo se mnou sevřít, Edgar! Petko Edgar není dobrý, abych ho měl v pohodě se sundat. Krása, pojď ještě. No. GG. Načal jsem na další hra a 120 Prestige Bull. To bude nějaký najťák, ale s Bullem bych se na té mapě měl snad poradit. Původní plán tohoto videa byl, že to půjdu s Damianem, ale to mi přišlo moc jako... Že by to bylo moc jako na position a že bych tady nikomu moc nerašoval, protože s Damianem bych na této mapě musel hrát strašně safe a strašně tako stahovat a jako hrát hlavně na tom středu, kde jsou ty zdi. Protože bych tady s tím nic nezahrál, tady s tím Grifem můžu takhle, už se tady týmuje. To je blbý, no. 9 lidí a tady se týmuje, to není dobrý. Ještě k tomu ten OP Bull, no. Ještě ten Nightly Bull, no, to je super. A už jsme u toho, a jsem v prdeli. Tady Lily, aim mě zarazuje. To se radši stáhnu, to bude se spíš ta Lily asi utíkat, ale tak pro jistotu. Tady radši sejmu 2 čestičky. Ježiši, vole, s tím gadgetem jsem úplně marný. Dámy a pánové, prosím do komentářů mi napište, jestli si koupil ten pin, protože ten pin je úplně skvělý a přijde mi, že ho má strašně moc lidí. Používal strašně moc lidí. Tak mi prostě napište, jestli ho taky vlastníte. No tady jsou zase točky. To není dobrý, 4 lidi. 3. Nevím ani počítat, vole. 2 shadeové, zase ten master se točí, ale prostě všichni dobří točí do prdele. To je dole. Nikdo není, doufám teda, jestli není někdo před tu stěnou, já to radši budu proskouvat, jestli není někdo skrčet, kde to budu co naštvaný. Další shade. Jsou tady 3. A všichni 3 tempí, dobře, Leon.
Radši mám vlád týpci, který kempujou, než týpci, který ho týmujou. Teďka už máme -2, týpci po mně prostě půjdou. Týpci prostě po mně půjdou, já tady nic neudělám proti nim. To je hotovo, ale ještě jsem přežil, ale ten shade na mě nejde, což je dobře samozřejmě, a tady jsem už koukl. Ty vole, zase já jsem úplně retard s tou gadgetou, to je strašný, ty vole. Zatím jsem v chillu a tady se všichni točí, to nemá šance, ještě bez ulty nemám prostě šance proti třeba tomuhle to kupit. A proti tomu bazové. To jsem koukl, nemůžu vůbec nic. A tady nikdo se proti sobě nepůjde, protože jsou tady týmeři. Z toho lepší místa je špat, jestli se nenabiju ulty, tak prostě nevytěžím. Ten baz, kdykoliv na mě skočí, já jsem v háji. A mě netrefuje, já vůbec netrefuji, já bych potřeboval trefovat. Prohrál jsem. Krása, pojďte po něm. Dobře. Ulti vole! Hezký čestička, který mi nikdo nebude otravat. Ty vole, já jsem fakt absolutní magor s tou gadgetou. Tam špatně nastavený. Další čestička. Další týmeři, to je hotovo. A se zase 100% týmeřem po ní nestřílel. Ale dostává, což je dobře. Ten Finks může být hodně nepříjemný. Ten skin je hezký, já jsem si říkal, že ho nebudu ani používat, když má ten mecha. A jsem dead. Ty vole. Další hra má strašně nervy, ty vole, kámo. Další hra. Doufám, že už bude lepší. Doufám, že budeš lepší a tady umřu, já to nedám. Psychicky mi hrabe už normálně, ty vole, byl jsem ve škole. Už mi z toho hrabe. Nabral jsem se hezky 3 pauříky, bez jakéhokoliv otravání, je 7 lidí, což je samozřejmě dobrý znamení. 6 lidí, pozor, co killuje. Já na to video prostě chci hrát jako strašně angry, já prostě nechci jako se nekempit, přímo nekempím. Ale spíš jako, nechci to hrát jako safe, že bych takhle chodil prostě okolo té mapy a prostě bych jen tak střílel, já chci hrát prostě agresivně. Na to videjko chci hrát agresivně, ať vás to hlavně baví. Ten je dead, doufám, pojď to někdo dorazit, tam jsou lidi. No tak. To je strašný. Trošku se dohealuju. Start sulty to není dobrý, tam je ta koletka, která když to dobře trefí, tak je prostě zničí. Mal životu, pojďte ho někdo dorazit, prosím střílej, nebo něco dělej, come on. Srč vole, ten taky kámo bez takového. No, to jsem to říkal. 2 mástři. To já jsem měl dobře zagličovaný, 2 mástři. Leonek. Ještě, myslím, že to je ta Starnová ze spodu. No jasně, že jo. Leon. Tohle není vůbec dobrý, tam je Edgar, ještě k tomu 4kovej. No, jsem dead. To... Ganhar Ibope, senta no revólver que eu posto no TikTok. Que é sucesso tu vai ganhar, quer mentir tu vai ganhar. Pra você tem que fazer tudo que os faixa mandar. Minha piroca que eu posto no TikTok. Quer ficar famosa, quer ganhar Ibope. Quer ganhar Ibope. Quer ficar famosa, já tu vai ganhar. Pra você tem que fazer tudo que os faixa mandar. Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. Quer ganhar e já tu vai ganhar. Pra você tem que fazer tudo que os faixa mandar. Minha piroca que eu posto no TikTok. Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. Quer ganhar ibope. Quer ficar famosa, já tu vai ganhar. Pra você tem que fazer tudo que os faixa mandar. Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. 130k je tam. Jsem extrémně šťastný. A extrémně smutný z toho, že nemám ty záběry. Pojď opening, super rare na hovno. Rare, taky na hovno. Super rare, napodobně na hovno. Rare, úplně na hovno. Super opening, moc mě bavil. Ale je to tam, přesně krásně mi to vyšlo.
Jo, děkuji, že jste se koukali, dejte prosím like a odběr a zatím zdar.